Takže srdečně vás zdravím, milí posluchači a diváci. Krásný den i vám, Pierre. Vítejte. Zdravím. Dobrý den. Dobrý den ještě jednou. Vzhledem k obrovskému ohlasu a tedy evidentnímu zájmu jsme moc rádi, že jsme se mohli dnes společně ještě jednou sejít a můžeme si takto popovídat ještě pár minut k tématu matky a synové. Pracovně jsme to nazvali bonusovou chvilkou a máme tady tři otázky od tazatelů, které zazněly nebo byly položeny už vlastně v diskuzi a od kterých se naše dnešní povídání bude tady odvíjet. Tak já s dovolením přečtu hned první dotaz, který zní: Dobrý den, Pierre, mám problematický vztah se svou matkou, která je pečující, ale zároveň velmi úzkostná. Jako malý jsem jí byl útěchou a náhradou lásky, které se jí nedostalo od jejího otce ani partnerů. V této roli jsem si vůči ní nedovolil rebelovat ani v pubertě, kdy by to bylo přirozené a žádoucí. Domnívám se, že tehdy se ve mně něco zlomilo, došlo k rozštěpu pozitivní a negativní matky, kterou jsem potlačil, spolu se vztekem vůči ní. Mám ji rád a chtěl bych, aby byla šťastná. Vím, že to je její zodpovědnost, ale stále mám pocit, že se mě snaží připoutávat a zároveň mě štve její úzkostnost a bezradnost. Při komunikaci s ní jsem podrážděný a po kontaktu s ní cítím obrovské oslabení, ztrátu energie. Kudy z toho bludného kruhu ven? Ještě možná doplnění, navazující dotaz, který také zazněl. Poznamená svého syna matka, která si z něj udělá náhradního v úvozovkách manžela, svého skutečného manžela nazývá blbcem. Takže vlastně dvě otázky v jedné. Ano, ano. Já si myslím, že to je otázka, která potvrzuje to, že to, o čem jsme mluvili, že když jsme vlastně jakoby se snažili načrtnout celý ten, celý určitě ne, ale alespoň ten určitý výsek, který člověk nebo my jsme schopni teda zahlédnout, jo, z toho problému, který lidstvo samozřejmě řeší prakticky od nepaměti, protože já nevím, jestli jsem o tom minule mluvil nebo ne, ale Jung rozlišuje dva pudy, jeden je endogamní a jeden je exogamní, nevím, jestli jsme se o tom zmiňovali. Jo, to je nesmírně vlastně zajímavý, protože samozřejmě člověk nemůže úplně odlížet od toho, že je to teda nějaká duše, která ale žije ve fyzickém těle a jako to fyzické tělo prostě je plný pudů, jo, je vlastně spojený s přírodou a ono je fantastický, když to pak sledujete, že jo, jak ten zárodek už od toho svého početí prochází teda jakoby celou filogenezí, kterou zřejmě prošel život na téhle planetě. Jo. To znamená, že jakoby my ve svých buňkách máme prakticky veškerý pudy, které jsou tady přítomný a nemůžeme je ignorovat. A jeden z těch pudů, nebo dva z těch pudů, který se právě týkají tady tyhle tý otázky, Jung označuje jako exogamní a endogamní. Samozřejmě, že harmonie vždycky je spojená na, jako založená na spojení těch protikladů. Jo. Ale v zásadě by se dalo říct, že endogamní pud říká, jako svoji partnerku chci nejbližší ženu, to znamená matku nebo dceru nebo sestru. Exogamní pud říká, jako svoji partnerku chci co nejvzdálenější ženu, to znamená cizinku. Neznám ji, v životě jsem ji neviděl. Prostě, jo. A tyhle ty oba pudy v člověku pracují. A teď jde o to, že už od nepaměti, když jsme pozorovali v těch archeologických vykopávkách, první, řekněme, způsoby, kterými lidé toto napětí, protože to je napětí, se pokoušejí řešit prakticky, tak ty nejstarší domy, které tady byly vykopané, že vyloženě ukazují, a už v těch jeskyních to je taky pozorovatelný, na takzvaně ženskou a mužskou polovinu toho obydlí, jo, která byla vázaná striktními tabu. Například ještě u indiánů bylo pozorovatelné, že v momentě, kdy chlapec prošel rituálem a stal se mužem, tak už nikdy nesměl být o samotě se svojí matkou. Jo, tam je to třeba dobře vidět. Jo, že jakoby je to ošetřovaný v tomto smyslu velmi komplexním systémem jakýchsi tabu, která jsou nepřekročitelná,
A na první pohled to často může vypadat, že nemají ani žádný smysl, ale ten smysl právě mají. Právě tady ten, jo? Že řeší jakoby to pnutí uvnitř té rodiny. A samozřejmě, že řekněme, že v současné době, co se týče uspořádání našeho světa, bychom mohli říct, že zvítězil exogamní put. Neboť každý každému jsme vlastně cizincem. Jo, když vynecháme ten nejužší rámec rodiny, tak v podstatě vyjdete na ulici v Praze a budete mít velký štěstí, když někoho poznáte, a to jenom proto, že ho znáte z televize. Jinak jsme každý každému cizincem v tomto smyslu. Jo. Tedy dalo by se říci, že jestliže převládnul v našem životním pojetí exogamní put, tak co se stalo s tím endogamním, se musíme zeptat. No ten je skrytý v nevědomí a tam odtud pracuje. Jo. Proto vlastně v současné době je tolik infantilizovaných a infantilních vztahů, řeklo by se téměř skutečně incestního vztahu uvnitř rodin, ale chtěl bych tady teda velmi jaksi důrazně říci, že incest neznamená, že spolurodinní příslušníci provádějí jaksi sexuální nějaký realizace. Jo? Incest právě znamená to, že nemohu se svojí matkou hovořit klidným způsobem a nezaujatým, protože okamžitě vlastně se ve mně probouzí nějaký ten put, jo? Něco, co mě vlastně dráždí. A tady to ten pán, který klade ten dotaz, vlastně popisuje velmi přesně. Jo? Řeklo by se, že to je skoro typický. Jo? Stejně tak, jako je typický, že v případě nedorozumění nebo hlubšího nedorozumění nebo vlastně rozpadu vztahu mezi mužem a ženou, matka okamžitě přenáší svoje libido na svého syna, ze kterého si vlastně dělá toho tajného milence. Jo? To je přesně ten způsob. V terapii se s tím setkáváme naprosto běžně. Jo? Není to vůbec žádný výjimečný stav. Spíš je výjimečný, že si to někdo uvědomí. To je mnohem vzácnější. Jako to tady třeba popisuje ten pán, který klade tu otázku. Ale samozřejmě, že ta matka to dělá nevědomně a nevědomně taky k sobě připoutává toho syna a vlastně ho zneschopňuje k dalšímu samostatnému a svobodnému životu. Jo. Proto si myslím, že je na místě znovu zdůraznit to, co tady bylo minule řečeno, že ten Honza leží na té peci a když postřehne, že matka začíná dětinštět, tak začíná jednat. Myslím si, že celý ten dotaz tady toho, ten, který jste četla, svědčí o tom, že syn už postřehl, že matka začíná dětinštět. Tam si myslím, že to je naprosto zřetelný. A teď se dostáváme k tomu, jakým způsobem by se to třeba dalo řešit. Kudy z bludného kruhu ven. Kudy z toho bludného kruhu. Jsem přesvědčený o tom, a protože on Jung někde to, až to jako lehce ironizuje, říká, že mnoho lidí stále pozoruje svět z rohu dětského pokoje. Tím chce vlastně říct, že zůstáváme dětmi, neboť naše základní dětské potřeby nebyly naplněny. Potíž je ta, že když je mi 5-6, je to v pořádku, když je mi 15, už je to horší, když je mi 20 a 30 a 40 a 50, je to čím dál vlastně složitější. Jo? Ta dětská bytost se nerozvíjí, místo toho se rozvíjí, nestává se teda dospělou, místo toho se rozvíjí nejrůznější způsoby, jak se chovám dětsky. No, doporučuji, zkuste si udělat 2-3 dny cvičení, vyjděte ven, jezděte vlakem, sedněte si někam, podívejte se, jak se lidi chovají, neposuzujte je s láskou v srdci, jenom vnímejte rozdíl mezi tím, že někdo se třeba chová jako dospělej a někdo třeba ne. A opravdu bych řekl, že je to jako velmi nápadný. To znamená, že to dítě ve mně by rádo matce řeklo, maminko, prosím tě, už mě nech žít, pusť mě, nemusíš mě vychovávat, je mi 60 let, cítím se být dospělej. Můžeme to zkusit,
A pravděpodobně zjistíme, že matka na to nereaguje. Teda aspoň ne tak, jak jsme si mysleli. Jo? Možná se na nás soucitně zadívá a sdělí nám něco ve smyslu. Tak vidím, že jsem tě opravdu nevychovala úplně dobře a budu muset... Začne vám třeba domlouvat. Co to děláš? Jako ajajaj, ajajaj. No, to znamená, že tedy tímto způsobem účinně se nám asi nepodaří změnit matčino chování. A to už vůbec ne to nevědomí chování. Pokud se dá mluvit o způsobu, který by mohl být účinný, pak je to moment, kdy přebírám zodpovědnost za tu situaci já a přijmu i ten fakt, že matka se začíná chovat dětinsky, že začíná vlastně dětinštět. A neznamená to, že se vůči ní budu chovat vnitřně s nějakou neúctou nebo že bych znehodnocoval její kvalitu, ale uvědomím si, že svojí kompetencí přesahuju její poznání z důvodu, o kterých jsme taky mluvili, že poznání těch mladších je vlastně silnější než poznání těch starších. A proto mohu převzít zodpovědnost za tu situaci já, tedy když bych to řekl tak, jak by to asi řekl Eckhart Tolle, chybí vám u matky zodpovědnost? Buďte zodpovědnější. Chybí vám u matky porozumění? Věnujte jí porozumění. Jo? Chybí vám u matky přijetí? Přijměte jí. Přijměte jí takovou, jaká je. A možná budete překvapeni, jakým způsobem se to napětí uvolní, ale samozřejmě, že tím člověk musí obětovat svoji infantilitu. To je asi ten praktický problém. Tedy boj s těmito, řekněme, incestními tendencemi vlastně znamená, chci, aby mě přestal trápit incest, který vznikl mezi mnou a matkou. Musím převzít roli dospělého. Musím převzít zodpovědnost do svých rukou. A přestane mě to trápit. A můžu být dospělejší. Jo. A samozřejmě teda ještě jednou bych jenom chtěl říct, že skutečně ta tendence, zvlášť v současném světě, kde muž ztratil svoji jako primitivní dominanci, kterou mu poskytoval patriarchát a docela zoufale hledá vůbec smysl své existence na téhleté planetě, neboť už ho nenachází v dominanci, tam se to rozbilo, tam se to roztříštilo. A teď vlastně, já vím, někdo by mu řekl poměrně snadno, neboj se, nemusíš být dominantní, můžeš klidně být partnerský. Ale to potom znamená, že by třeba měl otevřít trochu víc svoje srdce, nebo měl by se i otevřít citovějšímu světu. A to zprvu se jeví téměř jako buď nemožný, nebo i směšný vlastně. Takže ten muž je v tomhletom docela zoufalej a samozřejmě, že mnoha ženám jako partner vlastně nevyhovuje, proto je tam řečeno to, že ho nazývá, i před svým synem ho nazývá blbcem, že to svědčí o tom, jak daleko došel ten destruktivní proces. A samozřejmě, že když tam objevuje syn, který přichází s otevřeným srdcem, s nepodmíněnou láskou, tak jako objekt toho partnerství je nejvhodnější. Jo, jako on přichází vlastně s něčím, po čem ta žena touží. Jo. Takže ani se tomu člověk vlastně divit nemůže. No. Škoda, že jenom si ženy víc neuvědomují a matky, jak hluboko tím zasahují do dalších osudů svých synů. Možná by potom to trochu jinak přehodnotili, ale to víte. Tady, když mluvíme, tak se obracíme vlastně k vědomí lidí, který věřím tomu, že mnoho lidí může mít i velký odpor k takovýmhle poznatkům. Ale co ještě v tom všem dělají právě ty pudy, to znamená ta nevědomá aktivita, tam těžko vůbec dohlédnout jako našim vědomím. Takže pokud si takovou věc vlastně zvědomím v podstatě, nebo teď tady ten dotazatel si zvědomil prostě nějaký svůj pocit nebo to, co cítí a vnímá, když třeba je v kontaktu se svou matkou, tak možná v těch momentech, kdy to přijde, že to tak jako zarezonuje a už ho to nakopává, už se zase něco děje, tak si udržet dospěle nějaký ten svůj odstup
a vlastně tu pozici obrátit nebo doplnit právě tak jako nějakým chápajícím postojem, ale zároveň dospělým přístupem. Ano, ano, to je úplně přesný, protože když to řekneme vlastně úplně natvrdo, pak matka nevědomně udržuje syna v infantilním stavu. Hmm. Ona už se ale nezmění, ona je taková. A takže to jednání je... Ano, od ní nemůžeme očekávat, může se to stát. Já jsem tady taky mluvil, jsou to vzácnější případy, ale taky se to stane, že ta matka uvidí, co vlastně dělá. Ale ve drtivé většině případů vlastně vidí velmi úzkým průzorem, kterým hodnotí svého syna jako neschopného samostatného života, ale vůbec jí nenapadne, že ona je tím hlavním, tou hlavní žábou na prameni. Jo. Většinou, že jo, jak to víme, že sobě do svědomí člověk sahá až úplně naposledy, když všechno selže. Jo. Dokud může promítat ten problém ven, tak to bude dělat. Jo. Takže přesně tak. Pokud si uvědomím, že moje matka mě má tendenci udržet mě jako to dítě a pořád ve mně vidí dítě a chová se ke mně jako k dítěti, potom moje dětská reakce zvětšňuje ten začarovaný kruh, o kterém jste hovořila. Zatímco pokud chci něco opravdu změnit, pak musím přijmout zodpovědnost. Ano. Určitě. Ano. Tak já doufám, že bylo zodpovězeno a dopadne na úrodnou půdu. A pověnujeme se druhému dotazu. Manželství 19 let. Po příjezdu z práce jde manžel vždy nejdřív dolů za svou matkou, dříve i otcem, kvartálním alkoholikem, a až potom nahoru za mnou a dětmi. Máme společný dům se dvěma vchody a dva byty. Zdovolené musí alespoň dvakrát zatelefonovat domů matce. Je to závislost nebo slušné vychování? Když jeden den nepřijde, tchýně má poznámky typu jsem tady sama, ty nepřijdeš a tak dál, vyčítá. Manžel říká, že ho matka štve, že je líná, vyčuraná a tak dál, ale každý den tam jako poslušný chlapec naběhne. Když si tchýně usmyslí řezat strom, protože špatně vidí do ulice, manžel to jde i přes mé protesty udělat. Po letech už neprotestuju, rezignovala jsem a on se jde opít. Tady je zajímavý, že v podstatě jsme ve stejné situaci, kterou líčí předchozí dotaz, jenom z jiného úhlu pohledu. Ano, tentokrát přesně tak. Tentokrát vlastně o tom mluví partnerka, která naráží na to. On totiž má, myslím, jako fantastickou větu, ale z druhé strany jsem četl jednou u Junga, kdy on píše: muž si bere svou ženu a domnívá se, že s ní bude žít. Ale dřív nebo později velmi nepříjemně narazí na to, že sdílí lože i s matkou své ženy. Tady je to tak, že ona sdílí domácnost jako s matkou svýho muže. Že jo? A je samozřejmě nápadný je už jenom to, že žijou v jednom domě. Já vím, že je mnoho racionálních důvodů, proč žiju v domě se svojí matkou, ale je mnoho stejně racionálních důvodů, proč se svojí matkou v jednom domě nežiju. Ty důvody jsou jenom nahlížený každý z jiného úhlu pohledu. To znamená, že tady je třeba říct, že už sama situace je vlastně diagnostická. Já řeknu teďka příklad, který bude asi úplně směšný, ale někdy na to narazíte, na tu úplně selskou, na tu selskou úroveň. Jednou jsme mluvili se studenty o tom, že příjmení jsou relativně významná, neboť svědčí o tom, že v rodu, když se tam drží to příjmení, že tam je určitý typ energie, která nese to příjmení a pojmenovaný tím příjmením. A tam byla taková studentka, vždycky působila tak jako opravdu hodně jako hrdě, není jako, že by někoho ponižovala, ale měla svoji přirozenou důstojnost, to z ní čišelo. A jmenovala se Králová. A ona tuto nějak jako udivovalo nejvíc, jo? Jako proč, jako jsem říkal, jméno jako takový křestní, to bývá
projekce rodičovská, jak si oni představují, co bude jejich holčička nebo chlapeček jako by měli dělat. Ale to příjmení je ještě něco jiného. A tahle ta králová z toho byla velmi udivená a já jsem jí říkal, no, že se divíte zrovna vy? Vždyť vy jste jasná nositelka příjmení králová. Jo? Jako... A ona řekla, no a já jsem měla být zástěrová. Zástěrová? Jak to zástěrová? No, můj táta se jmenovala Zástěra, maminka se jmenovala Králová, ale ta jasně řekla, já Králová nebudu, teda Zástěrová já nebudu. Jo? Zástěra řekl, dobrý, tak já budu Král. A já jsem říkal, vidíte, to přesně potvrzuje tu vlastnost, jo? Jakoby, že ona tam zůstává v podstatě v tomhletom smyslu. A já si myslím, že takhle je to i s těma důvodama, proč někdo žije v domě se svojí matkou a otcem, a nebo proč s nima nežije. Jo, tedy v tomto případě bych musel už rovnou říct, podívejte se, máte jeden dům, tak se nedivte. Jo? Sice máte dva vchody, ale tím se to nemění. Jo? Ale domnívám se, že abych řekl pravdu, já si vůbec nedovedu představit, co poradit, jako co té ženě poradit. Jo? Protože je možný, že kdyby začala jednat skutečně racionálně, že by tím tu rodinu i rozbila. Jo, že by vlastně jako najednou by tam vznikla nějaký druh, buď vzpoury nebo apatie, ona to sama říká, už mi to začíná být jedno. Jo, to je vlastně, to je bohužel to, ta fáze vztahu, kdy ten vztah vlastně, už to není ani živá aktuální krize, ale už je tam rezignace. Jo, ten vztah jako začíná být mrtvej. A možná, že to, že se ten muž jde opít, svědčí o tom, že ještě úplně mrtvej není. Že ta rezignace ještě není tak hluboká, ale přiznám se, že vlastně jakoby v tomto případě si vůbec nedovedu představit, jak by se to dalo řešit, jo? Protože ten syn zůstává synem své matky, jeho žena je v podstatě na překážku všemu. Myslím si, že ta matka ji možná nikdy nepřijala. Možná, že bych po žensku hledal cestu nejprve k té matce. Jo? Akorát to znamená, snažil bych se překonat ty averze, jo, to všechno, co tam je, když by našli k sobě lidskou cestu takovou, že by se to libido vlastně přeneslo na tu ženu, jo, tak pak by se dalo říct, že by ona zaujala tu pozici, kterou by tam měla zaujmout ona, to znamená jako paní domu. Ale je to proces, který někdy trvá roky a ne každý má dost trpělivosti, aby jim vůbec prošel, jo, jako přijímat ty lidi takový, jaký jsou, i s tou jejich patologií. Já z toho dotazu cítím už velkou vlastně alergii a hodně těch bolavých a tak jako zvláštně jakoby spících potíží. No. To víte, jako říct někomu, tak se seberte a odejděte, to je sice hezký, ale jako jsou v tom děti. Já bych někdy pomůže rodičům v této fázi, když je upozorníte na to, že všechny problémy, které nevyřešili a které jsou tam tímhle způsobem vlastně manifestovaný, přenášejí na svoje děti a jejich děti ty problémy budou taky řešit. Určitě na ně ve svém životě narazí. To znamená, všiml jsem si, že to, co matka neudělá pro sebe, mohla by snad udělat pro svoje děti. Tedy zkuste si představit, že konstelaci, ve které teď žijete, vlastně připravujete svým dětem. A tyto děti budou řešit problémy, které my jsme v našem životě nevyřešili. Narazí na ně jako na překážky. A pokud toto by si ta matka uměla představit, tak si možná bude umět představit i smysluplný řešení téhletý konstelace. Jo? Jak najít, jak zmírnit napětí, jak najít cestu k druhé lidské bytosti, i když mi vlastně ničí moje manželství, jo? I když mi vlastně ničí moji rodinu. Ale možná by stálo za to říct si taky, já si nechávám ničit svoji rodinu tímto způsobem. Jo, a ptát se, proč, kde jsou moje motivy, jako kde já vlastně jsem v celé té situaci, kde je moje svoboda, kde je moje autonomie. Takhle bych, ale jsem rád za ten dotaz, protože
je zajímavě, zajímavě doplňuje ten první. No jo, a jedna hodina. Ono je to někdy složitý, protože pokud člověk začne s těmi změnami nebo pokusy nějakým způsobem, jak jste třeba zmínil, třeba navázat z pozice partnerky vztah s maminkou manžela, tak ono to, pokud to tam je jako rozbitý, tak ty změny nemůžou nastat hned. Zřejmě jo, může tam být jakoby vztek a naštvání i z té druhé strany. Jo. Může tam, jakože furt se nečeká, co zavřenou náručí a čekám, až přijdou a třeba něco začnou dělat, řešit. Ale může tam být úplně stejná porce nějakého naštvání nebo zloby nebo rozmrzení. Ano. A tak se to nemění hned a je to proces na díl. A to samé matka, děti, když se něco změnit, tak když poprvé udělá nějaký měnící krok, tak nemůže čekat, že hned na první dobrou to zafunguje. Musí se to zkoušet dál. A v tom procesu teda je možný, že třeba každý taky nevydrží, že ty nervy jako pracují a je to náročný a v tom procesu nějaký změny nebo zlepšení těch vztahů a nějakého zakotvení v těch rolích tak, jak by mělo být, tak to je proces a je to na díl, no. Tak to možná je takový jako na tom ještě jako bonusově náročný. Ono je vlastně ten boj, je skutečně, řekl bych, mezi vlastní infantilitou a mezi potřebou dospět. A já vždycky říkám, že zodpovědnost může nést skutečně jenom ten, kdo je zodpovědnější. Podle toho, to vždycky, když sledujete jakoukoliv konstelaci, tak vždycky tam vidíte, že je tam někdo, kdo je vlastně jakoby zodpovědnější. Samozřejmě nejhorší je, když jsou to ty malí děti, že jo, který tím jako ztrácejí vlastně dětství. Jo. Ale taky se to děje, že někdo v 10 letech už vlastně začne se chovat jako dospěle, protože je jediný, kdo to tam nějak ještě vnímá, kdo to tam vidí. No. A mě tam jakoby to, co jsem tam zavnímal, je právě ten moment toho, že už po mnoha bojích dochází k rezignaci a moje zkušenost je, že vztah vlastně končí ve chvíli, kdy to, co mě ještě včera rozhořilo, už mě dneska nezajímá. A nejsem si úplně jistý, jestli to je to, co chceme. Jo, jako vždycky můžeme hledat nějakou cestu, ale musíme k tomu mít ještě, že jo, to, co vy říkáte, tam by to vedlo, tudy ta cesta jistě vede, ale potřebuju k tomu mít motiv, to znamená, potřebuju k tomu energii, jo, potřebuju, abych v tom viděl smysl. Ale pokud už v tom smysl nevidím, pak bohužel musím konstatovat i to, že ten vztah prostě skončil. Stane se to. A ještě mě napadá, jakou roli v tomto hraje třeba stín. Vůči mě je někdo nepřátelský, zlobím se, ale můžeme říct, že to je dost často prostě moje. Jo, ano, že tam může být i něco v tomhletom směru, nevím, jestli jako jdu správným směrem v téhle úvaze. No já mám pocit, že v tomhle případě konkrétním je to boj o toho muže. Je to vlastně boj o toho muže. Matka říká, to je můj syn, to je můj část mýho života, je to vlastně jakoby smysl mýho života a já se ho nevzdám. A rozhodně ho nedám týhletý ženský prostě, jo? Ke který zřejmě ani nemá, kdo ví, jak dobrý vztah. A ona zase bojuje o toho svýho muže, že si jako vzala svýho muže, ale nevěděla, že v ložnici budou i stchýní. Jo? To netušila, to zjistila časem. Že jo? Takže s tím v tom určitě hraje velkou roli, ale i mě totiž napadlo i to, o čem jste mluvila vy, jako o té možnosti toho řešení, že to, co tam jakoby by bylo dobré posílit, je něco, čemu si pro sebe říkám ženství. Ženství prostě, jo. A to ženství je vlastně ohrožovaný těma infantilníma vazbama. Ať už je to incestní vazba matky na syna, jo, anebo incestní vazba syna na tu matku, možná i právě něco v té ženě, v té partnerce, kterou to dráží a kterou to irituje, jo? Protože většinou, když máte nějaký problém zpracovaný, skutečně ho máte integrovaný, tak v tom navazování vztahu, představme si to tak, řeknu zcela hypoteticky,
muž řekne, vezmeme se, máme veliký dům a budeme žít u nás. Hmm. Ona nemusí ještě a priori říct, že to je nesmysl, ale absolvuje jeden oběd s tou budoucí tchýní a potom to oběd řekne tomu muži, na to zapomeň. To, jako, tam si přiveď, koho chceš, ale já to nebudu. Jo, ale právě proto, že toto není zpracováno, tak se to musí žít. Jo, neboť tím vlastně člověk získává nesmírně cenný poznání, bohužel často za cenu teda velký bolesti a velikýho jakoby frustrace a často i vzteku. Ale jak říkám, neděje se to určitě z Bůh darma. Hmm. Ano, děkuju. Takže máme tady třetí otázku, která taky zazněla, tak já ji přečtu. Mění se celkové nastavení světa. To vnímáme celoživotně a v posledních měsících velice intenzivně určitě všichni. Může to mít spojitost také s tím, že my, matky, už nechceme rodit syny pro války, ale naopak pro život? Války, boje, bitvy, které tu byly a jsou tak dlouho jako svět sám, ale nespočet ztracených životů mladých zdravých mužů, tátů od rodin, ba i chlapců a tolik nešťastných matek, manželek a dětí. No, tohle musím říct, že vnímám jako jedno z vůbec klíčových témat, protože když jenom, já to teda jsem přestal úplně sledovat, jo, celou tu mediální masáž, ale přesto asi nejsem sám, kdo vnímá, že tady znovu vlastně právě díky té situaci, jo, ona je to vždycky tak, jo, že ta světlá a temná strana spolu vedou takový prazvláštní dialog. A to, že se probouzí v lidech vědomí, určitý druh autonomie a opravdu si berou svoje kompetence zpět, tady je to, co vlastně říká ta žena, to je, já bych řekl, manifest ženy matky, ale i ženy partnerky, jo? Jako prostě toho ženství právě, toho ženství. A samozřejmě, že mě k tomu hned napadá z druhý, jo, a to chcem ještě doříct, jo? Že to je jedna věc, jo? Že se probouzí jednotlivci a probouzí se opravdu množství lidí, ale na druhou stranu tady je starý mrtvej systém, který ještě neřekl svoje poslední slovo a skutečně hledá způsoby, kterýma by rád strhnul svět zpátky a jsem přesvědčený o tom, že ty regresivní tendence, který vlastně můžeme pozorovat, nejsou ani bezmocný, nejsou ani nějak, jak bych to řekl, nejsou bez energie, jsou vlastně velmi energický a skutečně se pokoušejí teda udržet kontrolu nad vývojem situace ve všech možných oblastech. A tohle je jedna z těch oblastí samozřejmě. Jo. Jakoby, že vám řeknou, že vy nemůžete rozhodovat o svém konání jako jednotlivec, ale bude vám řečeno, co uděláte nebo co neuděláte. A možná, že když se nebude mobilizovat za Coca-Colu, tak se bude mobilizovat ve chvíli, kdy je ohrožený život vaší rodiny. Jako bezprostředně. Jo, nemyslím si, že by člověk musel nutně jít a nechat se někam naverbovat prostě. Ale může ten problém, jak si řekněme konfliktní, proniknout tak hluboko do nitra té společnosti, že prostě ty chlapi už jakoby začnou jednat. Jo, jako, a tahle ta otázka, přesně. Víte, on to jednou řekl Krishnamurti, prostě. Já si na tu větu často vzpomínám, protože si myslím, že je naprosto nepochopená, ale jediná pro mě vystihuje podstatu toho problému. Protože Krishnamurti to říká takhle. Když vychováváte svoje syny, mluví k matkám, když vychováváte svoje syny ve strachu, připravujete je na to, že budou zabíjeni. Když si tohle člověk skutečně uvědomí do morku kostí, pak se musí zeptat,
zda skutečně domestikace té bytosti není právě chováním na základě strachu, kdy cítím sílu světa a přírody a chci ji dostat pod kontrolu. Potíž je ta, že tím neuvěřitelným způsobem ubližuju právě těm pudům, tedy tomu zvířeti, který je ve mně, a to zvíře je potom nemocný. Když srovnáte způsoby válek primitivních národů a takzvaně civilizovaných národů, tak nemůžete, než se sklonit před prostým faktem, že největší krvavý lázně na téhle planetě byly pod kuratelou náboženství lásky. Tedy nemůžeme vlastně odhlédnout od toho, že naše nemocné zvíře je schopný neuvěřitelné krutosti. To tak prostě je. A proto ten Krišnamurti jde až k jádru celé té otázky a říká, ano, je tu tento stav, vládne tu strach a krutost, ale pokud chceme opravdu účinným způsobem jednat uprostřed tohoto pole, pak naše kroky nemohou být vedeny strachem. A potom můžeme zjistit, že děti, které jsme neučili strachu, ale učili jsme je tím, že jsme je přijímali a přijímáme je a nestříháme jim křídla a necháme je žít a nasloucháme jim a učíme se od nich vlastně toho, co ty děti přinášejí. Proměňují nás a my jim dáváme bezpečí a pocit klidu a vnitřního klidu, pak je možno, že tyto děti se tímhle způsobem nenechají manipulovat, že z nich vyrostou lidi, kteří se takhle nenechají manipulovat. Právě proto si myslím, že poslední příklad živej na této planetě byli Indiáni, kteří manifestovali naprosto jednoznačně to, že nenechám se zotročit. Zemřu, ale zotročit se nenechám. Jo, to je vlastně poslední, řekl pro mě, jakoby memento, který je ještě pro nás dostatečně jaksi srozumitelný, dostatečně živý. Protože samozřejmě, že ve chvíli, kdy někdo mi řekne, běž se prát, bojuj, protože tady je k tomu důvod, tak jsem už jako stržený lavinou, ze který nemůže být nic jiného, než znovu zase něco takovýhleho nesmyslného, co všechno rozbije, a pak si řeknem, je to bezvadný a můžem to začít stavět znovu. A pak to budem za sebou rad, jo. Mně se moc líbí jeden takový Jungův postřeh, kdy on říká, on to pozoruje třeba u těch jednotlivých lidí, jo, ale pak to můžeme pozorovat na celé planetě. Znám mnoho lidí, kteří vyvíjejí ohromnou energii na to, aby dosáhli ztraceného ráje. Věnují tomu klidně půl života. Až do momentu, kdy se jim to opravdu podaří. Žijí v tomto znovu objeveném ráji, tak, jak si to představovali, avšak vzedme se v nich taková vlna destrukce, že během pár dnů celý ten ráj roztříštějí na padrť. Jenom proto, aby se v následujícím čase hluboce podivovali nad tím, co to vlastně udělali a proč. A myslím si, že my jsme teďka opravdu na této křižovatce. Jo? Souhlasím s tím naprosto, že je mnoho lidí, kteří se nechtějí nechat vtahnout do tohoto způsobu, který já mu říkám mrtvý kůň. Jo? Kůň je mrtvej, ale jak to říkal nedávno jeden můj kamarád Dan Čada, náhle se objevuje mnoho způsobů, jak krmit mrtvého koně,
jak jezdit na mrtvém koni, jak sebe sama přesvědčit, že kůň není tak mrtvý, jak vypadá. A tohle všechno, já bych to řekl ještě to poslední, co bych řekl týhletý paní, protože ten dotaz je nesmírně silný. Ve chvíli, kdy si tuto otázku už ani nepoložíte, tak jste v tom novém světě. Už ve vás nevyvolá reakci. Neboť to, co říkáte, je tak jasný, že není třeba to klást ani jako otázku. O tom není třeba vůbec pochybovat. To je prostě jasný fakt. Neboť když lidská duše přijímá lidské tělo, vstupuje do prostoru, kde panuje určitý řád. A tento řád jasně říká, se svým tělem si každý může dělat, co chce, s tělem toho druhého by to mělo být po dohodě, po vzájemné dohodě. A jak si zbavit tělo druhého člověka, jeho života, je nepřípustné. Je to nepřípustné. Člověk tím překračuje hranici, kterou sám nestanovil. A ani ji nemůže stanovovat. No, ale jeho zvíře je tak nemocný, že to udělá. Jo? Protože vlastně žijeme v prostoru, který jakoby je zasažen hlubokou nemocí. Mrzí mě, že říkám takovýhle věci, ale musíme na ně poukázat, protože jako my se tady na jednu stranu jakoby si říkáme, kolik se lidí probouzí a jak je to jakoby svým způsobem pěkný, ale ten největší problém je, že se tyto otázky dají řešit pouze individuálně. Jo, ten problém je sice kolektivní, týká se nás všech, ale kdokoliv začne zakládat hnutí za odstranění agresivity na planetě, už je členem, už jede na mrtvým koni. Už krmí mrtvýho koně prostě. Jo? Ale my nemáme know-how na to, jak vstoupit do budoucnosti. Já si třeba vybavuju záběr z nějakého černobílého dokumentu, kdy tam stojí matky na vesnici, mají ty kroje a chlapy nebo chlapci z té vesnice jsou verbovaní a myslím, že se jednalo o první světovou, jo, kde to teda mělo ten svůj drive a ty muži vlastně šli s tím, že jdou zemi bránit a ty matky tam stojí a prostě se dívají na odchod svých synů. A mě to tak jako v té hlavě zůstalo. A já samozřejmě rozumím a respektuju to, že bez černého nevidíme bílé. Že bez toho, že poznáme něco, co je opravdu náročné nebo není úplně fajn, neprožíváme to dobře, nemůžeme docenit to, že se dobře máme. Jo? Neužijeme si ty chvilky, kdy je to pohoda a štěstí. Ale málo která matka rodí svoje dítě a jedno, tedy jestli syna nebo dceru, s tím, že počítá s tím, že prostě třeba bude vystaven takové situaci nebo vystaveno takové situaci, že o ten život prostě přijde. Bude se válčit, bude se bojovat, bude se nějakým způsobem přicházet o syny, dcery, to je jedno, o dítě. Takže si myslím, že je to celkově velice hluboký a je v dnešní době hrozně těžký tohleto celé převést do té praxe v téhle době. Jo? Jak jste mluvil o tom, ano, mrtvý kůň a nebudem si teda říkat, jak na něm budeme jezdit. Ale v takovém tom praktickém životě. Já jsem třeba máma od dětí do školy, musí se jít, nebo oni chtějí, takže my je rádi podpoříme, ale je to s tím, že tady tam probíhá nějaký proces každý pondělí, musí se ho podstoupit, pokud chceš do školy, tak musíš. Výzvy do budoucna ohledně toho, jak se dnešní nemoci, která hýbe světem, bude přistupovat, taky jsou takové, jaké jsou. A tam už mi to nepřijde úplně právě ta svobodná vůle, jak bude kdo zacházet s mým tělem nebo s tělem mých dětí. Nebo jak, jo, že prostě pořád jsme slyšeli, můžeš se rozhodnout, jak chceš, je to na tobě, máš svobodnou volbu. A teď se to začíná nějakým způsobem zahušťovat a ta praxe, ta mě opravdu teda zajímá. Jo? A možná s tím souvisí tenhle ten dotaz, že, jako, že to tak jako ze všech stran se začíná potkávat a opravdu jsem zvědavá, co z toho bude. No, je to skutečně, jako, kdyby člověk byl schopen to vidět v nějakých vibračních polích energetických, tak by možná i uviděl, jo, kde jsou ty světla,
té individuality, té individuálnosti, to znamená někoho, kdo už je schopný vzít si tu zodpovědnost a chovat se podle toho, ale taky je to černá a bílá, se slévá, mezi nimi je potom ta šedá. Jo. Mě vždycky jako nejvíc fascinuje, když se podíváte na planetu opravdu z velké dálky a uvidíte, že tady je noc, tady je den, ale mezi tím je soumrak a svítání. To jsou ty silné momenty. Já mám dojem, že zažíváme soumrak i svítání zároveň v tuto chvíli. My zažíváme soumrak něčeho, co opravdu už mnoho lidí vnímá jako mrtvý, a svítání něčeho, co ještě tu, jako by to tu není, jo? Ale proto ta doba je tak vlastně za prvý chaotická, ale za druhý, kdy se můžete naučit nejvíc o svém životě, když ne pod takovýmhle tlakem ohromným. Jo? Mně to přijde fakt v něčem doba teda pozoruhodná. No? Ale jako psycholog musím říct, že regresivní tendence, ať už u jednotlivce, ale když se spustí lavina, tak jedou jako v tom kolektivním smyslu. Nelze nikdy dostatečně podceňovat a oni mají i svůj smysl, jo? Protože ten regres vždycky vrací společnost do doby, kdy stabilita byla vyšší. Jo? Je to vlastně, regres vás vrátí někam, kde to sice není nic moc, ale je to jistý. Je to tutovka. Jo. Jo, zatímco to, co jako se otvírá, je chaotický, nejistý, nejasný, mlžný, kdo ví, co si o tom vlastně máme myslet a tak dále. Jo? Jako, takže jako v tomhle tom smyslu je to tak. No? A samozřejmě, že jo, ten obraz, který líčíte, mě to okamžitě vyvolalo. Já jsem viděl takový film, ten mě nesmírně silně zasáhnul. Kdyby to někoho zajímalo, je to životopisný film, jmenuje se Král Petr. O králi, který byl srbským králem v době, kdy právě Rakousko nastoupilo na Srby. Oni si z nich udělali největší nepřátelé. A pokud v Evropě byla fakt genocída, tak to zasáhlo Srby, protože to byl 4,5milionový národ a tu válku nepřežilo 1,5 milionu lidí. Tam vlastně každý třetí člověk nepřežil tu válku. A vy to tam právě přesně můžete vidět. Jo, ty matky, ty syny, to, co vlastně... A nejtěžší, nejsložitější na tom je, že vždycky zpočátku si lidi myslej, nevím proč, za 14 dní je to vyřízený. A pak jsem chtěl říct ještě jednu věc, která mě k tomu připadá nejpodstatnější, i když může vypadat banálně. Ale já jsem přesvědčený o tom, že právě proto Indiáni měli radu starších, protože oni rokovali o té otázce s velkou vážností. Protože tam nešlo o to, že oni by se báli použít sílu. Ale věděli, že když použiju sílu, to znamená vstanu od toho diskuzního stolu a použiju sílu, tak jsem už v úplně jiný situaci. Dokud jsem schopen i se svým největším oponentem hovořit otevřeně, klidně, věcně a přátelsky, pak skutečně mohu hledat společné řešení. Ve chvíli, kdy mě uchopí můj put a vyrazím do útoku, už se mění situace a už večer nebudeme sedět u stolu a diskutovat, protože už jsme rozděleni. Už třeba se stalo to a to. Někdo někomu ublížil. A v tu chvíli se to polarizuje. A proto se domnívám, že ta schopnost zůstat v otevřenosti, v klidu, a v dialogu, pokud možno přátelským, a když už nebude přátelský, tak nechtě aspoň otevřený a věcný. Pak můžeme vyřešit jakoukoliv otázku a jakýkoliv problém. Protože jak beru do ruky klacek, tak prostě už se ke stolu nevrátím. A nebo se tam řeší jiná otázka. Tak. Pouštění, směřování, vysvětlování případně. Samozřejmě. Pak budou další generace řešit prostě tragédie, ke kterým dochází. Že jo? No, velice zajímavý závěr našeho povídání.
Díky za tip na dokument. Určitě to bude zajímavý shlédnout. A v Ten době... král Petr je krásný. No. Já víte co, já přemýšlím o tom, jak jakoby uzavřít tady to, protože se domnívám, že jsou všechny důvody pro to, abychom fakt byli bdělí. Nemyslím paranoidní, ale bdělí. Neboť mnoho problémů, které vznikají a které nás nakonec přemohou, máme denodenně před očima. Denodenně je vidíme, denodenně se s nimi setkáváme, zvykneme si na ně. Ano, už ani nemýváme. A přestaneme vnímat, že jsou to vlastně ty hrozby. A přesto bych chtěl říct, že nejsem zdaleka přesvědčen o tom, že je nutný, aby člověk se držel živoření a přežívání. Já jsem naopak přesvědčen o tom, že jak si v tuto chvíli svět mrtvých je vlastně s tou, nebo někdo by řekl nevědomí, nebo božství, je jedno, jak to vlastně kdo vnímá, ale že o tom, o té změně je rozhodnuto. Mně se vždycky toto zdá to nejpodstatnější si uvědomit. To není dílem jaksi nějaký vůle nějakých jednotlivců. Toto je rozhodnuto. Naše duše, naše společné duše rozhodly o tom, že půjdeme cestou, která někam vede. My jenom, proto o tom tak složitě teď hovoříme, my jenom vlastně přesně nevíme, jako, jak to tady zrealizovat. Jo? Protože tady máme, zatímco to nevědomí, v tomto smyslu je velmi jaksi otevřený a jistě mně se líbí slovo prozřetelnost, protože skutečně proniká skrz a vidí do našich srdcí, vidí do naší mysli. Ale my vlastně tak trochu tápeme v mlze. Ano, teď, ano. Jo, to je asi dobré vědět, proto bych se vrátil, já už vím, pojďme se vrátit k největšímu mistrovi duchovnímu v Čechách, který vždycky nakonec řekne, to nejpodstatnější, to chce klid. A ten zachovat teda. To chce klid. To chce klid. Souhlasím, ale je zatím kus práce. Ohromnej. Někdo si představuje klid jako právě tu rezignaci, ale takhle to není vůbec myšleno. To chce ten vědomý, vědoucí klid. Krásný. No, necháme to dotéct, doplynout. Myslím si, že zaznělo mnohé, který se, jak tak koukám, v 53-minutové bonusové chvilce. Bude líbit, jsem si jistá, že to bude mít svůj dosah a přesah. Pokud se to dotkne našeho srdce a našich duší, tak jsme ten čas investovaný do toho nevěnovali tomu marně. Souhlasím. A ještě jednou moc děkuji, že jste si tu bonusovou chvilku s námi mohl zrealizovat, že to mohlo proběhnout. Těším se na reakce taky všech, kteří tohle to uvidí, uslyší. A věřím, že si to užijou minimálně tak, jako jsme si to užili my. Tak jo. Já taky moc děkuju a všem přeju jednak ten klid a jednak krásný život. Ano, nápodobně. Díky moc. Bylo mi opět potěšením. Mějte se pěkně. Hezký zbytek. Naschledanou.